Nazdar. Vy můžete vidět zmoženou Jarku Broky při svém volném dnu. No, měli jsme tady řemeslníka, spravoval nám to čerpadlo, takový boiler na hajzl, protože já tady na hajzl, splachování hajzlu nepoužívám městskou vodu, jo, ale vodu se studny, co tady máme. Jo. A ten boiler prostě byl na vyhození, takže toto ještě tam dělal nějaký koncový spínač. Jo, takže už to fakčí, naštěstí. Ale to nebylo to vyčerpávající. Já jsem se teď vrátila před hodinou z Kamíku. Nebyla jsem tam na žádném výletě. Byla jsem tam na očním vyšetření. Jo. Podnik nás posílá na takový jakoby větší vyšetření, je to podle ministerstva zdravotnictví, teď vyšlo nějaké nařízení, že musí prostě všechny řidiče jako takhle překontrolovat v rámci prostě nějakého zákona, bla, nevím, to je věc podniku, já jako zaměstnankyně jedině můžu udělat to, že se toho zúčastním, tak jsem dneska byla na očním vyšetření. Ačkoliv vy víte, že já chodím do Počernic, už léta od té doby, co mám brejle, že? Jo, nebo do Vysočan, to je jejich pobožka, jo, oční klinika Vysočany. Tak v rámci podniku na takzvaný mezotest, což je vlastně vyšetření na šaroslepost, tak musíme chodit na Kamík. Buď to můžeme vybrat do ústavu leteckého zdravotnictví, což ovšem tam chodí hlavně kosmonauti, letci, jo, no a nebo je smluvní lékař na Kamíku, ta, respektive u Libuše, jo. To znamená, že odtamtad jsem se vrátil, no prošla jsem, ježišmarja, zapať pámu za to, prošla, to šaroslepost, to je docela ošajslý, jako. Jsem se u toho zapotil, ale dala jsem to. Dala jsem to všechno v normálu, takže jako z oči mám pintlich. Jo? To není samozřejmě jediný vyšetření, protože já jsem byla u doktorky dneska, taky tady u voděčky, tak tam mě honí prostě na další vyšetření, takže těch vyšetření bude teďkon mega. Já jsem zvědavá, kdy si od tohle to odpočinu. Já prostě jako po doktorech moc nechodím, že jo? Já bych měla říct, abyste sledovali denní vlog, že jo? Taky. Vám řeknu za chviličku. Teďkon hlavně... Teď už nebudu přemýšlet tady na nějakýma doktořinama, ale teď vám chci říct, co se stalo. No, to, že jsem si zničila hrníček, nebyla jediná katastrofa. Byla další. Víte co? Koukejte na denní vlog. Denní vlog, já už ani si šlapu na jazyk. A dozvíte se to. No, takže znělka. No, já mám tašku, si koupila u Vietnamců, takovou pracovní tašku. Oni se takovýhle i fasujou, jo, ale já jsem si koupila prostě za vlastní, stála 399 Kč, bez koruny 400 a je špičková, má několik kapes, jo. A vejde se mi do ní všechno potřebné. Už nebudu chodit s ruksakem, přátelé. Já jsem vždycky chodila s ruksakem, nebudu chodit. Byla jsem nakupovat Globusu a byla jsem tam okradená. Víte, co mě ukradli? Nic vážného, aby peníženku to já mám prostě jako v tom, že jo, na těle, jo, to nedám do ruksaku nikdy. Ani telefon, jo, to by byl malér další, jo. Ale ukradli mě fajfku. Ukradli mě zapalovač, který jsem dostal jako dárek, ukradli mě takový pouzdříčko, v kterém jsem o to měla. A já vám řeknu jak. Jak jsem ten bagel nosila na zádech, jo? Tak v tom nejposlednějším pouzdru malém, tak prostě to někdo otevřel a vyčoroval mi to pouzdříčko. Takže fajfka šla srát a všechny tyhle ty věci, tabák, naštěstí ten tabák byl už jako vyšeptalej, jo. Ale je to všechno pryč, takže prostě perfektně zakouřená fajfčička je pryč. Takže to považuji jako za katastrofu, jo.
A tak jsem nelenila, mu se to stalo teď pár dní zpátky. Jo. No vlastně de facto se to stalo, jak jsem měla ten hrníček, tak se to stalo hned následující den. Hele, nelenila jsem a jsou tady balíky. My si je teď otevřeme, aby jsme se podívali, co skýtají. Takže nejdřív otevřu telefon, protože to je to nejjednodušší, co asi všichni tušíte, co v tom je. Jo. Hele. Šimbelem to vezmem. Papíry. Pryč. Tohle to taky pryč. Ještě jsem si koupila magnetku. Ta tam nebyla, to mi neukradli, už jsem si koupila navíc. Z mýho merše. Jo? Drží. A tu si mám na lednici. A teď je tady tohle. A to už jsem vám v minulém denním vloku říkala, že si musím pořídit nějaký nový hrníček, tak ho tady prostě mám. Mám originál z brusu, novej termohrnek. I dokonce s nějakým lepším zavíráním, takže je to paráda. Jo, ale novej termohrníček na kávičku. To je jedna věc. A teď k té fajfce. To jsem se naslala taky, protože já jsem si na fajfku docela zvykla. Já jsem si říkal, jako, no tak jako prostě bez fajfky být nemůžu. Tak se na to teď podíváme. Počkejte, než si povedám, že tohle ten větší balík. Schválně. Co v tom je? Mám fajfku, ale nemám tu samou. Mám trošičku jinačí. Jo, to je přesně ona. Tady. Už nic není. Papíry. Pryč s tím. No tak magnetka spadla, no tak to nebudu tak řešit. A fajfku mám tady, protože jsem se říkala, že musím pokročit o další level. Jo. A tam ta fajfka, která byla, tak ta byla fakticky maličká, byla pouze taková zakuřovací, protože vlastně jsem dlouho fajfku žádnou neměla celý léta, celý desetiletí, tak to byla taková maličká. A teď jsem si koupila fajfku, která je větší, je dlouhá takhle. Jo. Je tady z této firmy BPK Proseč, jo, takže český výrobek. A já vám ji tady ukážu. Podívejte se na to. Jakou mám novou fajfku. Ale ta je teda. Jo, ta je. Hele. Akorát, že opět není zakouřená, takže mě teď čeká zakuřování a to, jako ono to z začátku jako nechutná, jako z té fajfky, jo, když je to jako takhle. No ale chci si zapálit, ale nechci si zapálit teď, chci si zapálit zítra o přestávce. Jo? Takže začneme zakuřovat tu fajfku. Ono má krásná, to je prostě perfektní tyhle čtenářská taky. Tyhle ty zahnutý, takhle se řadějí k čtenářským fajfkám. A tohleta je prostě pro takovou dámu, jako jsem já. Jo? Takže pokročila jsem o level. Jo? O level. Takže se na to těším. No a co je v tom dalším balíku? Kde to zase je? Já jsem to dala pryč. Moment. Jen tady dole. Ah! Tady je. Co nebudu přeci kouřit nějaký listí. Ne? Se na to mrkneme. Teda ty to zadělali, člověče. To zadělali řádně, tyjo. Musím to pořádně proříznout šimbelem. Jo. Je to tady. Mám tady extra speciální italský čističe. Právě na takovouhle dlouhou fajfku. Jo. To je první věc. Pak tady mám z brusu novej zapalovač. Na fajfku. Jo.
Takže to mám jako náhradu za ten dárek. I samozřejmě s těma ťapátkama. Jo, že to je paráda. Vlastně jsem si musel udělat radost, jo. Jako já se okrádat nenechám a musel jsem si udělat radost. No a samozřejmě, abych měl co kouřit, tak tabák, který mě taky ukradli, akorát že novej. Ten bude. Je všechno. Jsem si udělal dobrou radost, jo? Co? Jsem blbá, tyjo. Mrzí mě ta fajčička, mě mrzí, no. Vlastně zakouřená fajčička, ale nedá se nic dělat. Tak ať někomu zhořkne, nějakýmu hajzloj. No člověče, jak máte bagel na zádech, tak si prostě se o vás někdo opře, rozdělá ten zip, druhý tam šáhne, jde pryč, jo? A já jsem na to vlastně přišla až v autě. Že mám ten zip rozepnutý, tyhle, a že to pouzdříčko s tím jako neto. No mohlo mě ukradnout něco jiného, že jo, ale jako prostě zrovna bylo to pouzdříčko. Asi si mysleli, že to je nějaká peněženka nebo co, no. Říkám, cenný věci nosím na těle. Stane se. A to je kontrolní otázka pro vás. Byli jste někdy takovým způsobem okradený? Napište mi to. Já se v klidu dopiju tohleto lahodný vínko bílé Chardonnay. Půjdu se podívat na film, to si vezmu do postele. Půjdu spát, protože zítra mě čeká, nevím, co mě čeká za linku. Vím jenom, že nastupuji nějak mezi 7 a 8 hodinu dopoledne. A jelikož je teď nějakých 18 hodin, tak mám 12 hodin na spánek. To je úplně paráda. Teda. A zítra do rachoty ve zbrusu novém hávu. Užívejte večera. A neodcházejte. Sejdeme se u snídaně. Je. Yeah. Horká. Jo, dobrý ráno. Spánek byl špečkový, ale jen jsem lehla, ani jsem se nehla. A jedu k snídani tuto výbornou silnou slepačiju. Kuřecí vývar, ale ten je prostě silný. A ten umím udělat teda fakticky dobře. Teda. To není chlubení, to je fakt, jo. Takhle po ránu talíř horký polivky. No. To mi to potom pojede jak po másle. Najím se a jdu na linku 27. Vlastně, když to tak vezmu, tak já pojedu kolem kamíku. Kolem toho bočního. No, tak tam, co jsem byla včera na té kontrole předperiodní. Tak. Sledujte dál. Zkontrolováno máme, odjíždím ze 67. koleje, ale kafe si teď dát nemůžu, protože musím rychle na Cinglestein. Takže ještě před vratama. Snad stihnu Ločíček. Stíhám úplně všechno skvěle, ještě si stačím dát tady ten bochánek z Lidlu. Mám na to přesně 2 minuty. A to jsem ještě v Cinglesteinu stačila šoupnout čertíka. Tak.
načasování, to je základ úspěchu. Jo. Tak premiérově z novýho termohorníčku. Komu se líbí, tak může koupit mimetři. Budete pít stejně jako Jarka Braky. No jdou docela, čověče. Mně vždycky chodí jako informace, kdo se si kupuje a termohorníky normálně jedou, jo. Odjezd Slunečné za jednu minutu. Jedeme do Libuše. To se udělalo hezký počasí, co? Víte, že já už jsem byla jednou na Libuši. No, že to byla docela taková fofrařena. No. No a teď jsem tady na Březině hezký, protože venka 27 tady má konečnou. Jo? Nějaká změna, že jo? Vždycky se jezdilo nahoru. Jo? Tak teď je to na Březině hezký. No počkej, kde jsme končili? Na Výstavišti jsme skončili. Ne, Hubile, my jsme končili na Špejcharu. No. Teď už se nešpejchá Špejchar, jezdí se sem na Březní veskou. Tak, víte, kdo se mnou sem přijel? Milena, podívejte se na tam. Pamatujete si vy z historie, jo, z takových těch retro produktů, tyhle ty čokolády, co si kupovala moje babička, tyhle. Vždycky já jí na to chodila, jo. Já už jsem jí načula samozřejmě, že ona budu čekat na vás, tyhle, až dojedu tady na Březní veskou, jo. Jsem si už musela dát. Hele. Tady takovýhle dílky. To už se normálně neprodává, že jo? Že neexistuje Milena, nebo existuje? Nevím. Taky tady mám Majku. Taky retro. Ale tu nevím, jestli si dám. Ten lahůdkový vepřový krém. Protože jsem docela dobře najezené. Jo. Čověče, ale překvapuje mě, no tak já ji schovám samozřejmě, že jo, já ji nebudu načínat, jako z důvodu toho, abych vám ukázala, že jim paštiku, jako jo. Když řeknu, že nemám hlad, tak ji prostě načínat nebudu. Basta. Když jsem jela na tu Libuš, tak bylo docela jako takový mlhavý počasí, to nebylo takhle krásný sluníčko, no. Hlavně tam dole, u nábřeží v Podolí, jak jsou podolské hodinice, jak se mrtněte na to, jo? Jaká tam byla mlhařina, ještě před hodinou a něco. Jo? No. No, jsou ty mlhy, že jo, tohleto, jak to prostě od té vody a tohle. No, ale ono se to táhlo i dál. Ono se to táhlo i dál, třeba například z Bráníku, když se pak jelo do toho na směrem na Černý kůň, jo? Tak tam byla taky mlha. Vidíte, čo? Potom bylo dobrý počasí nahoře už, když se projeli Modřany, jo, jo. Jako tehda, jo. Někdo jste chtěl jako slyšet ten přebrepty, jako že mám tady taky nějaký, jak já to nestřihnu tady. Když se projeli Modřany, jo, to bývala konečná. Tak to, tak tam už bylo hezky potom Libuši, no. A jak jsem říkal ve studiu, že jsem byla na tom bočním, jo, no tak to tam taky uvidíte, ale ještě předtím si musím dát nějakou dobrou kávice. To je pokračování, jo, mý ranní snídaně. Polivka byla dobrá, ale prostě to sladký tam musí být, jo. No a když jsem pak jela zpátky, tak tady po pravý straně, jak je ten křížek, tak tam je to oční. V té novostavě, v tom paneláku. Jo? No. Strakon se to jmenuje, myslím, Strakon kamík. Oční kamík. Když se to dá do Google. No. Vidíte, že už jsem tam byla. Co si ovšem dám? Tak to bude fajfka. Ale ne tady. To si nechám až na ten, jak se tomu říká, no, na ten
na tu Libuš. Už jsem chtěl říct, že je kamík. Protože to bude první zakouření, tak to nebude nic jako dobrýho. Jo. Tyhle ty nový fajfky jako moc jako nechutnají. Že? To bude muset udělat, aby se tam udělala taková vrstvička a to bude jako nějaký pátek trvat. Že? To není hned. No tak teď si tady dojím tu Milenu, dám si tady Florianke, Florišu. Jo? Chcete vidět tu fajfku ještě, jo? Dobrý. Tak je, počkej. Mám tady ty to pouzře. Vidíš to? Jak je to tam takový prostě tou novotou, jo? Tabák je novej. Já musím popojet. Ale vidíte to, jo? Už to jede. Podíváme. Rozpečetíme tady pečeť. Rozpečetíme kolek. Jo. Ty vole. Argot. Musím vzít tu budlajzem, jo. Trošku to odhnout, ty vole, protože to je fakticky docela, ty vole, jako natěsno. A zase, abych tu krabičku nepoškodil. Jo, už to příklo. Byl natlakovaný. Asi možná kvasit ještě. No to bude tabáček. Hele. No ten voní. Ojojoj. To není žádná Taras Bulba tohle. Kvalita. Za rozumnou cenu vysokou. No tak hele, já bych jí vlastně mohla tu fajfku teďkon... Ne, to si nacpu to až potom. Aby zase moc vyschlo, jo. Přece jenom jako on je dobrý, zvlhčenej ten tabák, když je. A ten je vlhký v tom normálně, že? A ono, když už vám potom jako máte suší, tak tam stačí dát třeba kousek jablíčka. Jo, takže ji nacpu potom až. Potom. No. Půjdu na Zinkelsteina. Kafe ještě mám. Mohla bych dodělat tu Milenu tady. Že? No, a je to. Konec. Je to prázdný. Tady mám teď 28 minut. Z toho 15 minut trávím tady na této občasné výstupní, jo? A tady je přesně to správné místo, kde se provede slavnostní zakuř! Hele, a udělám to tímto způsobem. Vykašlu se na nějaký osvědčený návody, že by se měla fajfka vymazávat medem, jo? A nebo dokonce vylejvat alkoholem. Je to hloupost. Když tam dáte med, tak vám to tam chytne falešný ty stěny, nevznikne tam jako vyhořelá, jo, nebo ta ohořelá stěna, ale vznikne vám tam ohořelá napečenina, jo, od toho medu. A alkohol taky ne, protože by vám to zase mohlo vzít úplně jiný žunk a zbytečně vám to hořelo, jo. Někdo nacpává fajfku do jedné třetiny při prvním zakouření, to dělá asi pětkrát, pak třeba do poloviny, zase pětkrát a pak teprve celou. Já osobně se na tyhle ty rady vykašlu a nacpuji rovnou celou, protože když si zapálím, tak mě bude prohořovat postupně. Postupně se tam bude dělat ta vrstvička.
ta opálená. Jo? Tak. Je nacpaná. No, kašlu ještě jsem si ani nezapálil. A já to udělám tak, že... Jo, mám tady ještě 6 minut. No, protože ono bude dlouho hořet, jo. A vysvětlím vám potom jako ostatní. Sakra, vítří. Větor duje. Bafá dobře, čoveče. Jsem jak pantáta bez oušek. A takhle budu pokračovat v zakuřování celý den. Vždycky to rozbáním, jo. Nechám to na určitou teplotu, ta fajfka se totiž nesmí rozpálit. Jo? Aby se postupně dělala ta vrstvička. Ale půjde to. A půjde výborný vokuřbajdus. Ale musím jet. Plná smyčka tramvají. Pokračujeme v Zakoř. Hej, u kantýny. Musím si zvyknout, jak je dlouhá. Teda. Já myslím si, že bude dobrá. Je to fakticky kvalitní fajfkařina. No, na té Libuši jsem udělala jednu věc. Tam jsem ji nechala prostě rozhořelou. Jo. Já jsem tam stála ještě 5 minut. Jenom samozřejmě, aby mě to jako nehořelo v tramvaji. A nechal jsem ji jako schladnout. Jo. A oni přesně píšou, že jako pokud byste to takhle nemohli při tom zakuřování udržet v ruce, že by to bylo žhavý, tak prostě to nechat jako odeknout, jo, tu fajfku. Jo? Protože tam by se to zase propálilo prostě víc. Se musí postupně zakuřovat. No, vy, kteří dýmkaříte, tak si určitě tohle to víte, že jo? Víte, co mě teď čeká? Teď pojedu ještě jednou na Libuš a pak už jedu na střídání. Tahle šichta měla jenom dneska 7,5 hodiny. Jo. Takže to je paráda. Ale jede trojka. Konzervu nechám konzervou. Jo, na někdy příště, ta se neskazí. A včera, jak jsem jela z toho očního, tak jsem se stavovala v Lidlu a kupovala jsem si špenát listovej. Ten si dám doma. Musím si k tomu koupit ještě nějakou uzenou rolku. Hele, odjíždí tady tramvaj. Jo, musím popojet. Koupím si k tomu uzenou rolku a udělám si výborný obídek. Takže se teďkom přeneseme do studia. Tak sakra, kam jsem to dala? Kam jsem to mohla dát? O, tady to je, tady to je. Jo, no jasně, ta tam bude jak vyšitá. Podívejte, jak je krásně lipová. Ne, ne. Trochu dobrého, lahodného, bílého vínka, suchého.
po práci vůbec se zaškodí, tak se musí odřapíkovat. Řapíky, to jsou tady tyhle ty stonky, tak ty tam nedávám do toho. Ty ulamuju a házem je do prdele. Jo. Tak, takhle se to musí celý oddělit. No, to ten špenát je dobrý, tyjo, jako listový. To víš. Není takovouhle kvalitu. Připadá jako když daru peří. Trošku zrychlíme, ne? Co? Jo. Některé ty listy jsou fakt shit. Hele, podívejte. To, to poznáte, jo? Tohle to tam nedávám. Tohle to, když je to už takhle prostě jako zgužvatělý. Chce se to prostě probrat, no. Když to, no, jak to tam taky leží, že jo, dlouho, tyjo. To se pak nakazí jeden lístek od druhýho, no. To by nemuselo být dobrý, to by jaruš se taky nemuselo chutnat. A tím pádem by nebyla dobře najezené. Ale ta příprava, já už jsem to dělala jednou, tady je to někde na nějakém YouTube kanále. Teda na YouTube kanále, na mém YouTube kanále, v nějakém videu. Jak jsem připravovala tenhle ten listový špenát. Je jednoduchý, normálně to dáte dusit, očesnekujete to trošku, osolíte. Nedávám tam žádný vajíčko, vajíčko si pak prsnu extra. Jo, no to je taky zgužovatelý tohle. Ještě jsou hezký listy. No a tu rolku, tu si udělám v tom svém hrnci, na páře. Stačí jenom ohřát. Budu mít v oběd, tyhle, no spíš takovou večeři, tyhle. Už je dost pozdě taky. No, ty dost pozdě. Jo. Co, děláte si taky takovýhle špenát, ne? Nebo si kupujete ten protlakový? Já vím, že já si ten protlak dávám taky občas, tyhle, když se s ním nechci crcat. A nebo si kupuju takový v tom, takový ty, jakoby, ono to vypadá takový jako zgranulovaný a je to taky listový špenát, jo? A to už je přejídáný, jo, ale tohle ten je nejlepší, jo, takhle si to dát. No, tak tohle ten je třeba dobrý, jo? No, mokrý jenom od toho. No, ale gužvatina. To je zhužvatina všechno už tohleto, to je odpad. To je odpad, jo? Tohleto. A tady je výborný špenátek, tak jdu na to. Teďko mu uděláme jenom čáry, máry, fouka. Tak, tady máte večeři hodnou Jarky Broky. Věřím tomu, že všichni tak nějak tak pospolu konzumujete špenát v jakékoliv formě, jo. Jo. Jedna báseň. A s tím uzeným je to špičkový. Jinak toho špenátu, co mám tady na talíři, tak to je zhruba polovina z porce, co mě zůstalo v rendliku, jo. Takhle se to smrskne z toho kopce. Z vajíčka. Hele. Ono se samozřejmě s tou úpravou dělají jako trošku ještě nějaký další věci, ale já jsem to nechtěl natáčet dvakrát. Protože už to jednou natočený mám. Jo. Takže já se teď v klidu s ním a vy klikněte teď tady na tohleto video v závěreční obrazovce. Zhruba od stopáže 6:55, jo, 6. minuta, 55. vteřina,
budete mít to, jak asi ten listový špenát připravu. A vše ostatní už jenom na vás. Mějte se fajn. Hezkou sobotu. Jste špenát. Sakra. Čau, Jarka Vrky.